General wanted that ring, all right. Čau lidi, vítám vás. What was that about? Další Let's Play z Hry Thief. U mikrofonu je Matrix XXL. Předchozím Let's Play jsem chtěl už čornout ten prsten, který máme ukrást, akorát, že jsem musel vypnout, ono jsem se s vámi ani nerozloučil. Tady moc kecají. It's a ring for, you know, gentleman's finger. No, no. Takže asi se budu muset dostat tam k tomu oknu, že? Didn't you know? Helps with getting it up or something. My brother, Daniel, knew a blossom. She said if you're in a pinch, you could use pig gut, tied in a knot. I'm here with my hands on a dead man's arse. Těla. And you're telling me about your brother tying his dong in a knot? No, the pig gut, not the... Don't be having to go with my brother. He's passed on. Tam je pec, nechápu, jako prosím zavíra, otevíra. Takže všecko, co můžu ukradnu, co tady je dál. Jsem vzal nějaký klíč? Vypadalo to jako klíč, tadyhle je... Ty dveře jsou... Něčím... Jsou nějak zabezpečené, tak asi nic. The ring. Too much to hope that he cleaned it, I suppose. Takže už víme, kde je ten prsten. Vůbec nevím, k čemu ten prsten slouží. Tadyhle se dá dostat nahoru. Prostě ho chce jeden překupník, nějaký Garetův kámoš. To byl ten? Ten? Ne. That's a strong box. Another of the Baron's improvements, perhaps. It'll crack like any other. Vím, že mám dost healing potionů, nebo já nevím, jak to říct, prostě věci, co mě léčí. Já teď jeden použiju, protože jsem měl málo, ne málo, ale nevím, jak jsem úplně maximálně doplněné zdraví. Tak, jdeme na to. Co to je? To je puzzle nějaký. Aha, já nemám rád hádanky. Víte, jak to zdržuje? A tady je to asi celkem jasné, že jo? Tak, ne. A uprostřed, já se řídím jenom podle toho středu, dívejte, kruh. Mám kruh. Nobles never miss an opportunity to admire their own crest. Tak, a mince. Prsten. Vypadá to jak nějaké ozubené kolečko, že? Cornelius. Oh shit. Takže rychle zdrhnout asi tudy, kudy jsme přišli, že jo? Ne? I have the ring and a new best. Aha, tady. But it's not over until I get out of here. Kuňa, ty máš čas tady páčit zámek. Háčkovat. To je... Hej. Oh. Takže se to budu muset rychle dostat. To rychle. Potichu hlavně. Mám tady něco, čím můžu házet? Jo. I'll go in. You owe me, Peter. Že nebude se. No stačí se pohybovat vlastně ve stínu, nemusím vůbec se nějak držet. Hej! To bylo offhouse, to bylo offhouse. Tam vidím už, hele, někdo mi říkal na YouTube, že tupé šípy jsou na oddělávání vzdálených světel. To nefunguje. Oni jsou tam dva, myslíte, že si mě nevšimnou, když prostě... Teplo pozdě, musím prostě odlákat.
všiml si tam toho i jejich vzdálený kolega. Běžte tam aspoň jeden podívat, udělejte mi radost. Ty vole, fakt že jo? Nikdo si mě nevšiml. Bezva. Takže Max slouží k... Když dám vlastně G, tak si doplňuji manu. Která mi umožňuje vidět ty důležité předměty, že? Lez dolů. Herete. Dolů. Co je? Dolů lez, vole. Nagore. Hej. Se nechce. Se nechce. Kerete sakra, no tak... Že by teď selhala. Děláte si ze mě prdel. Mačkám šipku dolů, nebo šipku. F-ko, R-ko, všecko. Nic nefunguje, nic nepomáhá. Aha. Dobré, už jsme na to přišli. Vojáci jsou v pohotovosti. A já budu se pokusím prostě... Oh shit. Dokonce tady je Chokl. No, budu muset prostě utíct nějak. A je. Rychle, escape plan. Potřebuji plán utěku. Opět jako prospěcháš. A vidíte, že to mám všecko tak... Slyšíte toho psa ještě? Že duch a všechno násilník a prospěcháš mám tak... Já jsem byl násilník? No tak možná jsem tam někoho jednou... Trochu... No, omráčil. No hraznou to určitě nebudu. Vyběr kapsy. Mohl jsem 10 kapes vybrat. 44% veškeré kořisti. To je dost málo. To není ani polovina. Tak jo, jdeme dál. To je jedno. Sbírka předmětů byla aktualizována, jo. Tady v Garethovém doupě vlastně, doupěti, si můžu prohlídnout různé setky a tresky, co jsem kde sehnal. Takže smyčky smrti. Někdo říkal, že když dám F1, tak tady budu mít aj nějaké schopnosti. Osm k dispozici. Aha, vidíte? Intuice, blížení, boj, účinnost, lukostřelba. Intuice. Odemknout? Dobré. Takže mám vylepšení intuice, takže teď bych měl... By se mi lépe měli zobrazovat všechny věci, kde... Kde je něco ukryto? Asi teda. 7 k dispozici, ale už nemám žádné body soustředění. Aha. Je zavřu deník. A tady mi ještě někdo říkal, a já jsem to viděl aj... v nějakých vývojářských deníčkách, že... Že prostě tam byl nějaký, prostě jako kdyby nějaké schopnosti, jo. Stejně jako třeba v Dishonored, ne? V Deus Ex.
Takže prsten máme, to znamená, že ho odnesu našemu klientovi. Jmenuje se Bas, pokud jsem správně četl, a já jsem si všiml, že mi v klávesnici nějak blbne. Klávesa D mi pořád vypadává. Zvláštní. Beware all black hands! From this day forward, any citizen caught thieving will be hanged by the neck. Nothing changes hands in this city without Basso catching wind of it. He says it's a gift in my line of work, I'm inclined to agree. Takže opět jsem se dostal do takového toho prostředí, kde mám všechno téměř otevřené. Můžu jít kam chci. Můžu se dostat kam chci a nevím, jestli jsem byl třeba tady například. Takže uděláme něco bokem, než půjdeme na další fušku. Takže měl bych mít tady lepší intuici. Co to je? Jo. Já zase nějaká serpetička. Vypneme si světlo, nepotřebuji světlo. Hele, meč, nepotřebuji meč, nepotřebuji. Tady se dá taky vylézt. Tady nikdo není. Většinou v takovýchto oblastech nikdo není. A tady je zámek. Takže první se porozhlednu tady všude kolem. Co kde je? Kalamář. Muž. A samozřejmě tadyhle je i zámek, že se divím, že to nebylo zamklé. Tak jdeme na to. Tady já už jsem ve svém let's play narazil, nevím jestli to bylo tady, nebo ve svém let's play jsem narazil na číselný kód. A nevěděl jsem ale, kde mám sehnat ten kód. Hej, to je úplně citlivoučke. Jo, tady, správná. Tak. Mě by zajímalo, jak se ve skutečnosti páčí takhle zámky. Jako, no to taky nějak takhle funguje, že jo? Tak, uvidíme, co bude uvnitř. Oh, zase nějaká cennost. No, myslel jsem, že to bude něco do sbírky. Vzal to jako, že neprohlídl si to, takže to asi není nic do sbírky. Pozoru našeho starého pana prezidenta ukradneme i propisku. Tedy pero. Takže. Tudma jsem předtím nelezl, takže se podíváme, co je tady na druhé straně. Kam? Kam to lezu? Tudma už jsem, myslím, šel. Tohle mi nepřijde jako ta čtvrtý, kde jsem byl předtím. Nevím, tadyhle bych řekl, ale proč bych tě omračoval, dětku? To bych řekl, že jsem v přátelském prostředí, že mě tady nikdo nebude. Jo, jasně. Tady nikdo není. Mě by zajímalo, jestli se celá hra odehrává takhle v noci. Tak, tihle už asi proti mě něco mají. Že budu muset opět využívat střechy. Ježiši Kriste, já jsem na sebe nasral celou posádku. Aha, to se zase opět dostávám někam jinam. Ono to neukazuje kam. Tak, to jsem snad správně, jo.
teď jsem správně a můžu konečně jít teda do té černé uličky. Someone will hear our voices. Someone will tell the truth. Enough is enough. Někdo je ve stínech. Ono, jak někdo aj správně řekl v komentářích pod videem, že ne každá hra je dobrá, když se vraždí. Someone wants to meet you. Why me? Oh, your jolly nature. Your engaging conversation. I don't know. It's the guy you stole the ring for. You must have impressed him. Who is he? He's Orion. One of the guys standing up against the Baron and sticking up for normal people like you and me. Well, me, anyway. He speaks a lot of sense. Fucking rarity in this place. Down here helping the poor sods who have the gloom. It's nice to see someone putting their money where their mouth is. And, try not to be too, you know, you. We need this. Asso. It's good that you came, Garrett. You're in pain, aren't you? With what little I have, yes. Well, you've bought my attention for now, at least. Good. Please. Walk with me. The Baron favors progress over pain. Metal and stone over flesh and blood. And look what has happened. I don't get involved in politics. Ah, yes. You pride yourself on being a loner. Do you really think you have no stake in this? It works for me. But for how long? Garrett? Garrett, I'm slipping! This is your city, too? What happened? You passed out. Are you okay? I'm fine. What do you need from me? I'm told it lies hidden somewhere in the House of Blossoms. That brothel is busy day and night with the rich and famous. Discretion is the key. I don't normally hold the ceiling, but in times like these, man of politics stealing by proxy. Sounds about right. As right as a thief who steals for a good cause. I'll get you a book. You will be helping to secure a better future for everyone. I'll remember that. Tak. The House of Blossoms. I never went there, but I know someone who did. Aaron. Takže musíme asi najít Erin. Takže navštívíme její skrýš. Kdo je Erin? To je ta, co nám pomáhala úplně na začátku. No, pomáhala. Spíš mi pomáhali ukrást to... tu cetku, která nám pak změnila naše vnímání. To, že teď vlastně vnímáme nějak prostě víc věcí. Jinak, co se týče té klávesy u mojí klávesnice, co to je? Tak normálně se mi rozpadá Dčko. Ono fakt, člověče, jak máte ty Sherry MX klávesy, tak ono se to normálně, ten kříž se normálně rozpadá, ten umělohmotný. No, dobrý. Takže to je dobrý. Takže tady
Takže jsem tu klávesu musel normálně vytáhnout, tyhle. No, pěkný, pěkný. Takže asi budu muset vzít vteřinové lepidlo a spravit to, ale to nechcete vědět, to jsou jenom moje keci. Takže uložím hru, to už jsem udělal vlastně, a tady se přiznám, že už jsem nehrál ani ve svém osobní hře a vůbec nevím co, takže tady už opravdu budu přemýšlet. Tady už opravdu jde do tuhého. No, opět hodně strážích. Uděláme si o nich trochu přehled. Přísahaj, že jsi něco viděl. Do pytláku. No, když si tisknu Včko, tak jim můžu jako uhýbat. Ale... No. Jestli mě tady nebude hledat, prosím už nechoď dál. Nemám ho ani jak odlákat. Nenutně to udělat. A je. No, vypadá, že to načtu. Takže bych měl být ještě opatrnější. Nemůžu se tady vyklonit? Jo, já bych taky řekl, že si potřebuješ odpočinout. On sice má na očích, ale... asi když se nehýbu, tak... o mě prostě neví. A já už vidím kam. Já už vidím kam mám jít. Toho jsem si tady předtím nevšiml. Bezva. Ale, co teď? A tady je cosi. Peněženka, měšec. Teď by to chtělo. A kalich. Dobře. Tam vidím, že... Já bych... Ono by aj bodlo použít někde ten šíp s lanem, ale jak vidím, tak všude ty lana už jsou. Takže nevím, proč... Na co šípy s lanem. Ještě nikdy jsem je nemusel použít. Vlastně jenom jednou na začátku a to jenom v rámci výcviku. Já se teda zkusím... Dostat sem. Jo, teď sem. Tak. Hou. Opla. Dá se nějak dostat nahoru? Jo, a teď máte ta klávesa D. Tady můžu použít šroubovák, který se opravdu vyplatí koupit co nejdřív, si myslím, a... Ono, sice budete smrdět těma kanálama jak žumpa určitě, ale to není důležitý, že? Čau. Have a look. Aha. Opět někdo, kdo nám něco může prodat. Nebo koupit od nás. Oslepující bomba. Ta by bodla. Tupý šíp. Nebo klidně i dvě. A do třetí ze všeho dobrého. Mák a takhle to nepotřebuju. Ohnivý šíp, vodní šíp, dusivý šíp. Nezabijím, budu se to snažit hrát jako pacifista. Zatím jsem nikdy nikoho snad nezabil. Doufám, že teda jsem v minulé kapitole nikoho nezabil. Možná vodní šíp, nevím kolik jich mám. Tak aspoň ať mám tři. Dusivý šíp, ne, tupý šíp, kolik mám jeden, takže ať mám taky tři. No, ono to stojí málo, takže... Nebude vadit, když to koupím víc. Tak jo. Můžu pokračovat. Tady. A tady vidím žebřík. Guess what I saw going down in Blackfurrow last night. Spit it out, I'm not guessing. Fine, fine. Co to je? To by asi straka, měšec. How very resistant. Fine, fine. The watch was trying to arrest that raven crazy Jacob. Oh, Betty resisted.
Ahoj, nevidíš mě, že? Jsem strašně nenápadnej, co? Strašně nenápadnej. Dobře, vypadá, že tady jsem celkem v klidu, akorát jsem se chtěl dostat tam nahoru a zkusit tadyhle, jak je ten strážný. To je ten, co mě prostě nevšímá, tomu je jedno, co dělám. Počkám, až se otočí. Už se otočil. Tam je ale strážný, který se pořád na mě dívá. A do prdelky. Mají mě na očích, to prostě nemá smysl prostě dál řešit. Takže já se asi na to vykváknu, ne, nevykváknu, já prostě chci to otevřít, chci tam získat tu kořist, prostě mě to nutí. Nezvracej. Jak jim to zhasnout nebo něco, to by bodlo. Bych to jen mohl provést. Otoč se. Opět nic. Víte co? Kašlu na to. To už si říkal. Už to říkáš po třetí. Takže jdu do jižní čtvrti. Nechám to tady, tak jak to je, asi bych je musel zabít, abych to musel prostě dostat tak, aby si mě nikdo nevšiml. Navíc mě teď celkem jebe ta klávesa, kterou teď budu muset nějak spravit, nevím jak. Nechci to tam lepit vteřinovým lepidlem, ale asi budu muset. No nic. There's an old mill in Riverside that Aaron used to call home. I should go take a look inside. Takže OK, kolik máme hodin? Nevím ani jak dlouho natáčím, je 51. Minule jsem udělal jen 20-minutový díl. Opět ožrala. Ty chceš peníze? Ne, já bohatým beru a na chudé seru. Tady vypadá, že nejsou žádní strážní. A vypadá, že bych mohl to vzít aj... Že bych to tady mohl vzít aj... A jo, jsou tady strážní. Vzít někam jinam. Porozhlednout se a ukrást pár ceností, abych zase trochu nabral penízku. I když ty věci teda aspoň teď nestojí nějak moc. Někdo mi pak říkal, že co si prodává ta bába, ta v té čtvrti, teď nevím, jak se to jmenuje, ta čtvrť. Ale tam už jsem asi byl. Počkej, ono, je tam vůbec ten, jako to lano? Jo, je. Já bych se tam mohl dostat, co? Pitomí strážní. Bych se tam chtěl nějak dostat nahoru. Celkem by mě to zajímalo. A i mě celkem baví, jako takhle hledat cesty. Nejde jenom
zbaběle. Takhle. Oh. Strážný opět. Nechci mu vůbec nic dělat. A tam vidím, že se dá dostat. Ono to je označené takovýma bílýma. Jakoby křídou načrtnuté něco. Nebo od podrážky, nebo tak. Zlatá mince. Co máme tady? Taková velká bedna. A v ní jenom taková malá drobnost. Zasneme si na to. Ať nejsme rušeni, no ono tady stejně svítí světlo. Můžu zhasnout? Aha, tady je tady tahle lampa. No tak, aspoň na to lépe uvidíme. Žádný speciální zámek, jenom tři. Tak. Měšec. Už jsem chtěl říct zas ten had. Škoda. Takže co tady máme dál? Mě by zajímalo, jak by se všichni tvářili, až celé město zjistí, že je bez jakýkoliv ceností, vidliček, nožů, lžiček, číší a měšců. Všechno má u sebe Garrett ve věži, svícny a všecko možné. A tady něco, co se dá opět vypáčit. Vypáčit, no, vyháčkovat. Vypáčit to není vůbec to správný. Jak urna, parfém, člověče. Ty budeš vonět, Garete. Můžu na to jenom tak skočit? Jen tak, oj, jo. Dobře, tady se dá dostat? Ne. Proč tu vlastně skáču? Není tady nic. Ani okno. Tady máme, tohle je grapel, teda lano, myslíte, že to lano, já si to radši uložím, myslíte, že tím lanem se můžu dostat? Asi ne, že, to je krávovina. Tady je lano. Kam bych se tam ale dostal, že? Takže až stráži projdou. Ještě to jsem chtěl zjistit, jestli udělám, provedu dvojité omráčení. Takže mám kvéčko. A tady se dá taky nahoru a tady vidím poprvé za hru, že... Někdo je větříček! I just rode with Polly Adler, the sweetest smelling dock frock in the skin market. I guess her perfume's still clinging to me. Lucky bastard. I've been on her waiting list for 2 months. I waited 5, and she's worth it. I know a sailor who said Polly's importing that perfume from a foreign country. No wonder. Her whole room and skin market smells like an exotic garden. Probably worth the fortune. Tak to bylo ofous. Řekl bych, že tupé šípy, těma tupýma šípama bude se dát rozbít tohle. To jo. No a co jako? Počkat, teď co jsem udělal? Se dostal sem a dál už odsud se nikam dostat nedá. To je jenom prostě takový únikovej. Ou. Necháme ho projít. Ahoj, pane strážníku, já jen procházím. Dobře. Mám s ním něco udělat? Mám ho mráčit třeba aspoň? Celkem mi... Tady pán zavazí. Ale jelikož tady chodí a jeho druhý kolega.
ho schováme třeba tady. A rychle se ale vytratím, než třeba by ho mohl najít, že? A je. Pozornil jsem ho. You'll be sorry for this. I'll make sure of that. Kde mám tu dýmovnici? If I was hiding, where would I be? Nemůžu s ním nic dělat? Oh. Ale použil jsem dýmovnici, takže jsem se vytratil. Super. Tady to jenom proskáču dolů. Dostaneme se do další části města. K Erin. Tady je jenom nějaká smradlavá stoka. Jo. Nehůž mě být na pokoji, nehůž mě být. Tak. Tak lidi. Otevírám. Tady ještě něco poberu. Zavru za sebou, jako, aby nebyl průván. Nůžky. Ani nevím, jaký má Garrett vlasy. Kam má tady? Tady asi nic, to jenom spíš. Dobře. Takže se mám dostat úplně někam jinam. A tady je taková... Ale jako myslím, že atmosféra hry je mnohem lepší než u Dishunner teda. Já to pořád srovnávám, samozřejmě už jste mi to vysvětlovali, že Dishunner je podle Thiefa a pak Thief je podle Dishunner teda, no takhle. Dobře, tak tady máme jít. Prostě takhle to nějak je, prostě první byl Thief, který byl z první osoby. Akorát Thief 3 byl s třetí, to vím, a podle toho je udělaný Dishunner, že jako na tom principu. Takže vlastně tak. Že jo, jsme v další části. Nevím... Už to ukončím, už asi natáčím 40 minut, bych řekl. Budeme tady pokračovat dál, v další oblasti. Takže já to tady takhle, abyste viděli, jak já to tady ukládám. No, to si uložím sám, teď nevím teď, jak to mám uložit. Takže jo, díky, že jste se dívali, doufám, že vás to bavilo a u dalšího Let's Play ze hry Thief se na vás těším. Čau, čau.